parodie na něj. Konečně originální kontent. Tohle je ten nejtěžší. Debil. Takže jdeme na první skok. Skáčeme, skáčeme. To je debil. No tak to jsem neviděl. Skáčeme, skáčeme. OK. Tohle byl docela fail. Jak jsem to mohl pro pane trefit? Letíme, letíme. Není to moc easy, jak se na to koukám, ale tohle to půjde. Mě trošku štve, že musíme takhle skočit dopředu. To ten... Ale jde to. Dobrý, takovej kousíček. Tak skáču dolů. Dobrý, ne. Zdávám, jedu odinstalovat Minecraft, jestli talent dropper nedá. Cože? Ne. Letíme. Mě to nezabilo.